mokré koledové fotografii jsem se dostal na základě toho, že jsem se snažil přiblížit vizuálu velkoformátového polaroidu, co dělala Sarah Moon. A tak jsem skrze různé workshopy historických technik dospěl naštěstí až k mokrému procesu, který se mi zalíbil natolik, že jsem u něj zůstal. Využívat kolodium v tomto procesu nebo jako nosič obrazu, s tím přišel Frederick Scott Archer v roce 1851. Zjistil, že vlastně díky téhle surovině, která se dřív používala při léčbě popálenin jako gáza, tak dospěl k tomu, že vlastně tohle látka, která dokáže ten obraz držet na tom skle nebo na tom plechu. Z dalších surovin, se kterými se pracuje, je to kolodium, éter, líh, potom se tam využívají soli amonné, karemnaté, soli bromidu. Na začátku to pro mě bylo to, že jsem chtěl dosáhnout určitýho pocitu z fotky a ve finále jsem dospěl k tomu, že ten pocit mě až tak nezajímá, spíš mě zajímá ten materiál, se kterým dělám. Asi největší nevýhodou tohle procesu je, že obraz musí vzniknout během pár minut, jak příprava desky, tak samotné odfocení, vyvolání i ustálení musí všechno proběhnout v době, kdy deska je vlhká, neměla by uschnout. Samotný moment expozice je pro mě akorát momentem, jako buď to tam je, nebo to tam není. Tohle jediný se mi honí v hlavě. Jednou jsem byl dotázán, jaký je můj přínos ve fotografii, která je vytvořená mokrým kolodivým procesem. V ten daný moment jsem nevěděl, jak mám odpovědět, byl jsem svým způsobem zaražen, protože jsem si myslel, že ten přínos už je samostatná práce na té fotografii, která je utvářená rukama od začátku do konce. Na druhou stranu to pro mě byl naštěstí popud, že aspoň mě to donutilo se tím zabývat a snažit se s tou fotkou pracovat jinak. Takže u skla jsem začal využívat barev, začal jsem sklo podmalovávat, nebo jsem podkládal barevnými papíry. U plechu ten jsem začal stříhat, začal jsem do něj rýt. Nekoukám nalevo, napravo, spíš se snažím dělat věci, které se mně mohou líbit. A myslím, že postupně dělám určité krůčky, kdy směřuji k nějakým výsledkům a jsem rád, že touhle cestou jsem se k ním dostal.